Ahoj, všechny vás zdravím a vítám u dalšího skvělého receptu. Jelikož máme kanál převážně o hlavních jídlech, tak se dnes vrátíme ke sladkému a uděláme si výbornou snídani. No a co jiného, než tyhle výborný kynutý lívance. Zároveň si uděláme něco k tomu, já jsem zvolil kombinaci jablek a rumu a můžete tím překvapit svoje nejbližší o nějakém víkendovém ránu. Pojďme se podívat, jak to jednoduše připravíme. Co budeme do základu potřebovat? Mám tady půl litru plnotučného mlíka, 400 g polohrubý mouky, 1 polívkovou lžíci cukru, kůru z jednoho středně velkého citronu, 21 g droždí, polovinu kostky, 2 vajíčka a sůl. Použijeme zhruba špetku. A jako první jsem si odlil zhruba 1/4 toho mléka. Mám ho tady, mám ho lehce zahřátý, jenom aby bylo vlažný. Přidám si do něj polovinu té lžíce toho cukru, 1 lžíci připravený mouky a teď do toho nadrobím to droždí. Všechno spolu promícháme. Vypadá to takhle. A teď to necháme zhruba 10 až 15 minut odpočívat. To droždí nám vlastně začne pracovat a pak se pustíme do samotného toho těsta. Kvásek nám naběhl, vypadá takhle. Teď si založíme to těsto. Mám tady tu mouku. Na mouku špetku soli. Přidáme zbytek toho cukru a tu citronovou kůru. Tohle spolu promícháme. Klepneme ty 2 vajíčka. Přidáme mlíko a ten kvásek. A teď už to potřebujeme jenom zašlehat a udělat z toho hladký těsto. Zašleháno máme. Takhle hezky to vypadá. A teď to necháme 30 minut odpočívat. Zároveň nám to trošku nakyne, naběhne ještě a pak s tím půjdeme na pánev. Než to budeme smažit, připravíme si 4 lžíce cukru. Na 4 lžíce cukru si dám 1 lžíci z kořice, promíchám a v téhle směsi budeme ty hotové lívance obalovat. Zároveň tady mám máslo a pod každým lívancem trošku pánev potřeme. Když se podíváme na to těsto, tak po té půl hodině mísu máme plnou, vypadá takhle. Takže vzhůru plotně a půjdeme si ty lívance konečně nasmažit. Rozpálíme si pánev, tohle bude bohatě stačit, takže já budu dávat zhruba 1 takovou, mohla by být. Budeme je dělat krásně do zlatova, do hněda z každé strany. Tohle je ta ideální barva. Tyhle první 2 jsou zkušební, vždycky je dobrý si to na jednom, na 2 vyzkoušet, jestli máme těsto v pořádku a jak se to bude chovat. Máme tady lehce vychládlý ty první lívance a takhle si je v té směsi obalíme. Máme nasmaženo, takhle krásně to vypadá. Máme to obalený tím cukrem a s kořicí zlehka. Dáme si to bokem a pokud to zvládnete uschovat a děti vám to nerozeberou přímo takhle pod rukama, tak si k tomu půjdeme zlehka trochu něco udělat, ať je dostaneme o úroveň vejš. Si je dám teda pod utěrku, uděláme si jabka na másle s rumem. Co na to budeme potřebovat? Mám tady tyhle 4 krásný větší jabka, dohromady mají skoro kilo. Na tenhle poměr mám tady 60 gramů másla. Mám tady ten citron, který jsme si předtím odebírali od kůry, takže ho rovnou zužitkujeme. Mám tady tyhle 2 malý panáky rumu, použil jsem klasickou plachetnici
a mám tady 4 polívkové lžíce třtinového cukru. Jablka se dělají většinou na kostičky, ale my si je nastrouháme. Nebudeme si je teď ani nijak rozkrajovat, necháme je v celku, chceme je i se šlupkou a bude se nám to líp strouhat. Pustíme se do toho. Chceme to i s tou šťávou, tí se zbavovat nebudeme. Budeme pracovat i s ní. Tak, 1 máme. 3 nám zbývají. Nastrouháno máme. Je z toho takováhle velká miska. Necháme to i s tou šťávou, jak jsem říkal, tím je vlastně celá příprava hotová. Teď se přesuneme k plotně a půjdeme si to celý zkompletovat. Jsme zpátky u plotny. Já si předehřívám pánev, dám si na ní to máslo a ve chvíli vlastně, kdy se nám to máslo rozpustí, přidáme ty jablka. Já jsem si z nich slil většinu té šťávy zatím, tu si nechám bokem, tu budeme přidávat později a cílem teď bude na tom másle orestovat vlastně zlehka ty jablka. Máslo máme rozpuštěný, přidám ty jablka. Jablka nám hezky natáhnou to máslo do sebe. Pár minut je dělat budem. Chceme je fakt vlastně zatáhnout, aby nám chytli trochu barvu, takže nespěchat, chvilku to potrvá. Zároveň, kdyby jsme je měli moc suchý, tak průběžně budeme využívat právě tu šťávu, kterou jsme si slili. Po troškách pak můžeme přidávat. Jablka nám chytly barvu, takže v tuhle chvíli já tady mám polovinu toho citronu, vymačkám ho tam. To nám vlastně dodá trošku té kyselosti do toho. V tuhle chvíli vemu ten cukr, co tu máme, a zasypu to tím cukrem. Jabka budeme dál dělat a budeme je dělat do takový hnědý barvy, trošku víc ještě než je teď máme. Potřebujeme vlastně nechat ten cukr rozpustit, skaramelizovat. Začínáme pomalu dostávat konzistenci, jakou chceme. V tuhle chvíli vezmu ten rum, abyste měli jistotu, že se vlastně ten alkohol odpaří a zůstane jenom ta chuť, kterou chceme. Případně, kdybyste to dávali dětem, tak ideálně nechat 3 minuty. Pokud byste chtěli tu alkoholovou složku vlastně zachovat, tak ten rum nebudeme dávat teď, ale dáme ho až úplně na konec, ve chvíli, kdy tu pánev budeme mít odstavenou. Částečně se ten alkohol odpaří taky, ale může nám tam i trochu zůstat. Každopádně my nechceme mít veselý jablka, jde nám čistě jenom o tu chuť, takže 3 minutky to necháme. 3 minuty máme za sebou, já si to stáhnu, přidám zbytek té šťávy, necháme ji trošku odpařit zlehka. Zároveň se nám spojí s tím cukrem, s těma zbylejma složkama. Jablíčka máme takový hezky trošku rozvařený a na ty lívance to bude pecka. Můžeme to ochutnat, jaký to vůbec je. Výborný. Sladko-kyselý, je tam trochu podkres toho rumu. Tím pádem máme hotovo a půjdeme si to nandat. Máme tady kynutý lívance, obalený v cukru a skořici a rumový jablka jako bonus. Vypadá to krásně, vypadá to lákavě, mně nezbývá nic jiného, než vám popřát dobrou chuť, jako vždy, a nezapomeňte palec, odběr, napište do komentářů, no a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího skvělého receptu, zase příště.